Takže vážení přátelé, vítáme vás u našeho pořadu Popcorn! No, my jsme se takhle rozhodli prostě, že budeme natáčet o filmech tady takové z videa. Je to tak, ano. Miri, já jsem s tím nápadem, možná my jsme se dokonce sešli ve stejnou chvíli, jestli si to pamatuješ. Jo, jo, to bylo. Já jsem ti napsal, že by tady tohle, a ty říkal, já jsem nad tím přemýšlel zrovna. A hnedka jsem dával večer tu anketu na Instagram vlastně, kdy mi psala ta kamarádka vlastně, že chtěla doporučit na ty filmy, a ta anketa vlastně byla úspěšná, že lidi vlastně sami řekli, jo, kluci, udělejte to. Dobře. Na závěr jenom upozorním, že nejsme úplně znalci všeho. To je pravda. Neviděli jsme všechno na světě, italskou kinematografii nemáme nakoukanou. Jo, to ať nás někdo čeká nějaké 70-kové horory. Ale máme nakoukanou toho dost, si myslím. A jak už naznačil, dnešní díl bude ve znamení hororů. Ano. Jo, ano. Jakože vybrali jsme si to, protože to je náš oblíbený žánr. Chtěli jsme to první ladit celé do hororu. Nakonec jsme se dohodli, že možná. To nás ti lidi trošku jednotí, že potom psali, nejenom, že reagovali v anketě, ale musím upozornit, že i psali do zpráv, že proč jenom horory, jo? No, tak vlastně, takže jsme se rozhodli, že budou to budou i nějaký jiný filmy, no. Je to tak. Já přesně. Teda z toho nadšený upřímně nejsem, ale zase to nějak doladíme. Ty bys chtěl jenom horory, jako, jo? Jo, samozřejmě. Fakt? Jo, ale tak ty to zbožňuješ prostě. Nebudu to, nevadí. Hele, přátelé, tak já si teda, máme tady hnedka první film. A já to uvedu, jestli můžu. A to je film, který mě opravdu velmi rozsekal, když jsem ho viděl poprvé. Byl jsem na něm v kině, když jsem si přečetl tu, jakoby, nebo viděl jsem trailer, tak jsem věděl hned, že to bude můj oblíbený film. A to je film Slunovrat. I told you that I want to go to that festival in Sweden. No, you said it would be cool to go. Yeah, and then I got the opportunity and I decided to do it. Look, I don't mind you going. I just wish you would have told me. That's all. Unbelievable. Welcome and happy midsummer. Skål! We just need to acclimate. I don't want to acclimate. I want to go. Absolutely not. What's happening? Je to náš oblíbený režisér. My ho milujeme. Ano. My milujeme jako jeho filmy hlavně. A i to studio, že jo? A24, ano, jakoby ano. Doporučujem se podívat na všechny filmy, které se tohle týkají. Každopádně Ari Aster za nás jeden z nejlepších jakoby režisérů dnešní doby, který je mladý, má dobrý náhled a jde do toho naplno. A jsem rád, promiň, že skáču, ne, jsem rád, že tady ten borec s tímhletím talentem si zvolil tenhle ten žánr, že ho baví. Jo, hrozně rád bych někde našel nebo věděl, co ho k tomu motivovalo, že bude natáčet horory, protože dlouhou dobu tady ty moderní horory prostě jim tam něco nebyli. Prostě chybělo. No, jasně, nebo přijde, jim, ano. A tady ano, ten týpek prostě dokázal tomu dát tu šťávu. Udělat, udělat z toho prostě film, ne klasický horor, jak jsme byli, ty blockbustery, jak je Annabelle a tady tyhle věci. To je právě ono, mně to přijde, že se to dělá v nějakém studiu, zatímco ten Ari prostě začal používat jakoby tu alternativu, ano. I ty prostředí. Dává se tomu ten šmak takový, no, že není prostě to taky načančaný, jakoby, jo, víš, co myslím. Umělecký horor, prostě ano, to je tam, ano, je tam víc věcí, které si člověk všimne. Jo, jako takový ty horory, jak jsme byli zvyklí, 3:15 zemřeš a tady ty věci, že lidi jdou do kina, vezmou si popcorn a jdou si prostě bát, tam dáš s buchtou prostě, teda s přítelkyní jdeš, jo, jdete se bát, nebo jdeš na první rande na horor, protože holka se tě začne chytat za nohu, protože se bojí, že, pak to sklouzne dál, až tě drží jako už dole, že, tak to končí, doufám, že to končí, taky nebudu brát prostě buchtu na prvním rande na horor, horor si chci vychutnat. Máš pravdu. Jako nechci tam jít vedle sebe někoho, nebo tam omacává, no ježišmane, měno, prosím tě, co to je? Tam někdo volí někoho, ne, to si něco stalo. Hoši, já jsem normálně byl na tom, nebo ne, já už se rozpovídávám moc daleko, jo. Už bych rozebíral jiný ne, film, kde pojde, jsem sám byl účastníkem v multikině, jako když se toto stalo a myslel jsem, že s toma fakt odejdu. To myslíš, že jsi ve dědictví? Jo. Tak to je taky samozřejmě od něho, tam že jsem prostě jako zjistil, že ti lidi začínají pomalu zjišťovat, aha, tohle nepůjde. Tohle je horor sice. My jsme vždycky mysleli, že horory jsou tady to ten styl a najednou tady někdo natočí tohle a my jsme z toho odcházeli někteří lidi z kina, že to nebaví. No hele, já jsem za to rád, že tohle někdo dělá, protože časem za pár let, jak tohle do toho borci budou šlapat tohle dělat, tak takový horory, tak se to konečně vlíde, třeba to jednou dostane i Oscary, začnou dostávat hory, jo, prostě, že si to začnou víc jako vážit tady to, z toho, že no jasně, nebo že z toho bude nějaká kategorie, no, která se bude oceňovat no, jako ano, na těch ano, vyšších ano, postech, že jo. Protože je to nevděčné dělat horor, je to nevděčné. A je to kvůli, podle mě právě kvůli těm věcem, které se dřív točily jako horory. Je to odsunutý na nějakou levou kolej, kde prostě
To je prostě natočeno, aby se lidi šli bát, nějaké lékačky tam dáme, toto. Prostě pila desítka, no tak teď to rozřežou nohu, jo. Nicméně, Pavli, ten film tě takhle, jako, že to je prostě tvoje topka, ten tě jako tak, v čem tak jako úplně dostal? Hele, mně se hrozně líbí, já miluji jakoby sektu, nebo filmy, které mají tematiku sekty. Jo, okultní věci. Okultní věci, nevím, kde se vlastně i rozebírají, řekněme, nebo jsou tam zapojené kostýmy. A je to vlastně, mě hrozně baví, když je to i jako novodobí, že se to děje v téhletý době, víš? Jo, a to tam jo. Je, že vlastně na začátku to opravdu je problematika, která vzniká v naší době, normálně v tomhle roce. Jo, jo. Ale vlastně je to zanesený do toho prostředí, které je takové naivní, jo, které prostě je také čisté, ale zároveň se tam dějou strašné věci. Dějou se tam jako jo. Masakry. Jako a aby jsme to přiblížili ještě lidem, kteří to třeba neviděli, tak na co můžeme nalákat? Co tebe zaujalo jakoby na tom Slunovratu? Já můžu hnedka říct, že třeba ta herečka, co tam hraje tu hlavní roli, ta Florence Pugh, tak já ji si upamatuju, že vlastně já jsem docela čuměl, že tam hraje, protože jsem ji dlouho neviděl nikde. Mm. A jednou jsem si takhle pouštěl Lady Macbeth, to mi si jmenoval ten film, tam ona hraje hlavní roli. To je prostě o dívce, která je provdaná prostě za týpka, je to, odehrává se to v nějakém období, kdy se tohle dělalo, ale on je majitel dolů, ten jeho taťka. A ten její manžel musí odjet na dlouhou dobu a začne tam. Zakážu jí chodit z baráku ven a ona nakonec vyleze z baráku ven a potká tam Sebastiana, takového nádeníka. No a nádeníček, vole, jestli řekne, to je pěkná kočička, a začne k ní lozit oknem a jsou tam jako neskutečné jako scény, jako erotické. A ona tam je nahatá teda, že to opravdu? Se je tam, jako hraje to fakt perfektně. Já nevím, jestli má dublerku, ale tak jsem si říkal, tady ta kočka tady bude hrát v tom hororu. Tak kvůli tomu jsi na to šel, jakoby, ne, jo? Ne. Nebo co, já jsem na to šel kvůli tomu režisérovi, protože jsem byl na něj svém dědictví a tohle jsem věděl, že chci vidět. Já chci od něj vidět každý film, jo. Ale mně se líbí jeho rukopis, líbí se mi jeho styl, ale jak jsem viděl tuhle tu herečku, protože ona je na tom plakátu prostě, tak jsem si říkal, ty vole, tady ta tam hraje, tak a byl jsem rád, hraje tam skvěle, líbí se mi to. A co se mě na tom ještě zaujalo, hele, Pavli, byl to první takový horor, který se odehrává ve dne. To je pravda. Za bílého dne. To je pravda. Kdy nemusíš, jak si pomáhali tady tyhle stě, jsme se bavili o těch klasických hororech, si pomáhali vždycky tmou a ty tam mrskneme noční vidění, nebo jo, jako já neříkám, že scény s nočním viděním jsou špatné, jo, mlčení jediného, tak to je top, jako závěrečná scéna, ale prostě, jo, tady ten Borec měl v dispozici světlo, musel si hrát s jinýma věcma, použít ten strach, vyvolat něčím jiným. Právě tím okultismem a různýma. A ten okultismus funguje nádherně, jako. Jo. Já určitě jakoby jsem chtěl ještě říct, že mně se hrozně líbí ta psychologie toho filmu, jo? Že opravdu ten první začátek se odehrává normálně v Americe nebo někde, ano. Kde prostě se stanou určité věci, které nebudu jako spoilovat, ale následně na to oni se dostanou do toho Švédska, kde teda přichází do, řekněme, nějaké obce malé, ve které oni mají své pravidla, nebo mají svůj nějaký, jak to říct, oslavují, mají nějakou oslavu dožínky nebo něco, no, něco podobného. To je jedno za 90 jakoby let vlastně. Ano. Čudu nahoru tam zrovna přijedou, ale to ten jejich kamarád říkal, že tam jedou, že tam je zrovna tahle oslava, že je jedno za 90 let, že jako toto, ale stojí to za to. No a pak se tam dějou jakoby úplně šílené věci, které jsou právě na základě těch okultních a těch sektových, sekťáckých prostě jakoby už předem stanovených obřadů. A jo, mně se to líbí. Se potom nese celým tím filmem, kdy vlastně to přeneseš do toho, že nechci spoilovat, jo, ale že prostě všechny věci, které si myslíš, že jsou jenom jako náhoda, tak vlastně zjistíš, že nejsou. Že nejsou a že se měli dít takhle od začátku toho filmu. Ano, ano. Já jsem jako četl nějaký komentáře, že třeba, když někteří lidi, já se schválně jako vždycky dívám, proč ten horor má třeba nižší hodnocení, proč tomu někdo dá málo hvězd. A zajímá mě to, proč, co ho na tom nezaujalo a mě to zaujalo naopak. Taky tím vlastně můžeme říct, že naše všechny doporučení nemusí znamenat, že se to někomu bude úplně naprosto líbit, jo. Ale četl jsem třeba komentáře, kdy někdo řekl, že čekal ten konec trošku jiný a od toho režiséra. A za mě byl top, jako. Za mě byl úplně. Ten konec se mi prostě líbil, jako. A líbilo se mi všechno, líbila se mi závěrečná prostě úplně scéna, nemůžu bohužel prostě vyspojovat, ale strašně bych rád někdy dal povídání s lidmi, jakože už to viděli a pokecáme o tom, ale podívejte se na to určitě. Já jenom vlastně zmíním možná jednu scénu, která je vlastně typická a je tam jako význačná a to je to, že
ona je ovlivněná nějakou jako bajkou, která se, nebo bajkou, ne bajkou, ale příběhem, který se tam děje. Legendou? Nebo legendou. A to je vlastně to, že podle legendy se ďábel převlékl za houslistu a vyvedl každého mladistvého z vesnice nahoru, kde začali tančit. Pod vlivem té ďáblovy síly nedokázali přestat tančit, i když byli víc a víc a vyčerpanější. Tančili, dokud jejich těla nebyly úplně opotřebované a dokonce i potom se váleli po krvi na zemi, jako by stále tančili. Tomorrow's a big day. Is it scary? What is it? It has special properties. What am I going through? Jo, takže tohle to jako, jako docela mám, dívej se, jako mám u synu, jde vidět, že já stále pořád, ty vole, já to miluju, prostě, já to miluju, ty vole, fakt na to, ale ono je to vlastně to jsem třeba vůbec nevěděl. Ale ono je to přenesené do toho jejich pohledu, jo, do toho Ariho pohledu. Jako, to nehraju jako na kamerku, jo, to je jako realita, to je realita. Ukáž, jako už to tam není moc, že? No, je trochu, tam, jo, je tam, to. Takže vidíš ty ťupky, ne? Jo, ty ťupky, no. Ukázat na kamerku, ne, to by neviděli oni, ale ať si myslí, co chcou, tak jestli kecám, tak kecám, ale doufám, že jsem to... Jako Pavli, opravdu perfektní, perfektní, toto jsem nevěděl. Ale jako podíval jsem na to znovu, protože prý existuje ještě nějaká rozšířená verze, to jsem, 4 minut. Ano, to jsem neviděl. A byli dejte tom... si rovnou tu, s těma, tu scénu, teda tu verzi 24 minut navíc. A bylo o tom nějaké povídání a to bylo to, že vlastně ta verze je taková komplexnější. Že jo, dává jakoby ucelenější výraz celého toho filmu, ale mně to stačilo i ta kratší verze. Jo, ale já se na ní podívám. Původně ten Ari jako předložil A24 čtyřhodinovou verzi, kdy mu řekli, hele, je to svého miláčka si trošku zkrať, to jako nemůžeme zase přepalovat, jo. Jako je ten trend, že se dělají tříhodinový filmy, ale tady by to zase neprošlo. Zase ti lidi těch hororů tolik nevydrží, že by tam jako tři hodiny... Nedovedu si představit, co by se tam ještě dělo. No to ty studia nevezmou, že jo, jakoby to prostě není ani možné. Každopádně, podívejte se na film Slunovrat, kdo máte rádi okultní věci, kdo máte rádi... Obřady, ceremoniály, hostiny. Hostiny velké, kdo máte rádi... prostě toto, ano. Asi stačí takhle. Ano. Kdo má rád Švédsko? Švédsko taky je tam zapojené, mimo jiné, myslím si, že všichni herci, kteří tam byli, je tam jenom jeden Američan, jinak jsou Angličani, Švédi a Maďaři, jo? V tom filmu se pohybujou. A bylo to právě natáčené ve Švédsku a v Maďarsku. Jo, takže dodrželi tu lokaci, jako, že se to natáčí jako v té zemi, to je super. No. A teď se dostaneme do jiné země, kamaráde. Do země opravdu... Do země mé oblíbené. Ano, tvoje oblíbené. A to je Španělsko. To je Španělsko, přátelé. Ty jsi vybral španělský horor, který... Musel tam být. Tak nám o něm pověz, jak se jmenuje. Ten film se jmenuje Rec, přátelé. Rec, jako zmáčknutí na kameře. Ano, nebo... ano. Muy buenas noches, les habla Ángela Vidal. Hoy vamos a acompañar a una patrulla de bomberos en su recorrido nocturno por las calles de nuestra ciudad. Je to film z roku 2007, je to starší horůrek. Je to od takových borců režisérů, kteří jakoby natočili společně tady ten horor, natočili i druhý díl společně a pak měli dohodu, že potom každý natočí zvlášť ještě trojku, čtyřku. Jo? Jako tohohle filmu? Tohohle filmu. Aha. Ale jako, já jsem tenkrát myslel, že bude natáčet už dvojku, jako ten Plaza třeba, jo? To je jeden z těch režisérů, že bude natáčet dvojku a ten Bagaulero nebo počkej, já jsem se to musel tady napsat, protože mám vždycky problém s těma jménama. No, to já taky. Balaguero, jo, to přátelé, to potom jsem k tomu během tady toho povídání ještě několikrát dostaneme, že já si třeba dělám z těch režisérů a herců svoje vlastní přesmičky. Já jsem to taky dneska dělal. A pak si je víc pamatuju, takže pak se musím naučit, jak se doopravdy to vyslovuje. Tady jsem říkal Bagalero, ale to je Balaguero. Jo? Balaguero. To je Balaguero. Výborně. Dostaneme se ještě k tomu jednomu význačnému, ale... To se k tomu dostaneme. To se těším, až budeš mít ty film a budeš tam muset říkat tady toho dostanou herce. Jo? Dneska na YouTube jenom. Jo, jak se to jmenuje?
No, tohle jsem zrovna nenašel, že v interview by ho někdo vyslovoval, ale nějak jste si to udělal. No, nicméně k věci. Jsou to dva režiséři španělští, kteří natočili tenhle ten horor. Je to luxusní zombie horor. Mm. Takže zase, kdo má rád jako horory v tomhle tom stylu, tak si přijde prostě na své. Já jsem ho viděl u mého kamaráda, to už jsem takhle promítal v kině. Ne, to jsem ještě nepromítal. Ale viděl jsem to od kámoše, který mi pak dělal šéfa v kině ve Valašském Meziříčí, Honza Grepl. Mm-hmm. To musím ho říct, protože ten kluk mě na to hodně dostal, mm-hmm. na ty filmy. Od něho mám jako to už v jiném povídání, neoblíbenější jeden film, ale Rez mě pustil von. Španělština je tam naprosto boží, jako španělský mm. horory, a ještě k tomu zombie horory, kde jsou lidi úplně zmatení a ječí. A... Oni to umí. To jako, to už ti stačí, jako, jo? To bych si mohl dívat i bez titulku a byl bych ze srany. A nicméně je to prostě natočené jak v tom stylu, jako tou kamerkou přiznanou, jak reportáž, takže něco jako styl Blair Witch a tady tyhle Blair věci. Ano, ano. Natáčí se prostě něco jako reality show, jeden pracovní večer nebo den hasičů, jak to probíhá. Hasiči dostanou prostě echo vjezd do nějakého hotelu, kde se děje nějaký bordel. Ano, a oni jedou jako s nima, že jo? Jedou s nima ti žurnalisti. Mm-hmm. No a přijedou tam a hnedka první se setkají s nějakou bábou a zjistí, že něco je fakt jako špatně. Ale pak už jsou. No ano. V tom domě. Já vám přísahám, že to nesmíte zatracovat, ten film. On totiž není úplně na první pohled, protože nemůžu spojovat, abych to teď tak úplně jako... Tak řekni něco maličko, že jenom. Řekni jenom. Strašně super se na to podívat a hned si pustit druhý díl, protože v druhém díle přijíždí zásahovka to pořešit, mm-hmm. jako SWAT. Navazuje. Tam jakoby. Zase využili těch kamerek, co mají jako takhle na helmách, a tam se zjistí trošku nějaká jiná pravda o tom celém, co se tam děje. A to úplně celé převálcuje úplně takže jako co se člověk. Doporučuješ teda dát jedničku i dvojku. Jedničku, dvojku určitě. Já trojku, jsem čtvrku, jenom té jedničky. Trojka, čtvrka už je o ničem. To už je o ničem. Bohužel, to mě potom líto, ale to už kluci vyždímali se jako, ale a řekni mi ještě trošku, co se tam teda jakoby děje, jak oni přijdou do toho hotelu. Ale tam se staly už nějaké v tom hotelu věci. Jasně. A potom tam už propukla epidemie. Tam se začnou prostě dít věci, že to začnou plachtama prostě, jako když je jako epidemie, prostě začnou to tam plachtama zavírat, prostě prostě dávat plachty na ten hotel, jo, nikoho nepouští ven, nikoho nepouští dovnitř. Prostě ale někdo je pořád vevnitř. Jo, ti lidi jsou tam uvíznutí, ten hotel, oddíl těch hasičů, ta žurnalist, ta baba, co dělá tu reportáž, a pak samozřejmě ti nájemníci nebo ti, co tam bydlí na tom baráku, jako jo. Mm. A tam se začnou i úplný psycha, jako tam. Jako takhle jsem měl, tenkrát jsem jako, když jsem to měl poprvé, tak jsem byl jako fakt postraný strachy. Mimo jiné jo. Angela, jo, která je ve filmu, která hraje hlavní roli, dá se říct, no. Jo. Tak mimo jiné není jenom herečka, ale i žurnalistka ve skutečnosti. Vybírali. Takže ona normálně tohle to má jako práci a možná už ne, ale měla. A taky zajímavost ještě, že nedostali herci kompletní scénáře, aby opravdu nastínili ten strach, který je vyvolaný v těch různých situacích. Takže ta kamera, která natáčí, jakoby, jo. Tak nedostali úplně kompletně, co mají jo, dělat. Jo, to je super, to je super. Takže jako to byl takový strašidelný dům. To je bomba, jako tam je takový jeden dědek, který tam jako úplně, ty mu to úplně věříš. Jako on je... Ne, on je tam poslaný strachy, jako je to super, jako líbí se mi tam a i ti herci, všechno, jako to jsou všichni... Jako kvalitní španělský horor. To je prostě, rozhodně. Jako ti, když to vezmeš, některé lidi to třeba slovy nemusou, a když se podíváš na nějaký režisery, tady ty zombie horory, to je tak vyždímané už téma, no, jo, že vlastně jako každý se snaží už na tom něco... mrtvých, nebo... No, snaží se jako něco na tom změnit, něco udělat, aby to bylo zajímavý. Já zombíky miluju, jo, to je pro mě jako topka, prostě taky, jako... Ale taky už se někdy to už přežvíkané, že už prostě si řeknu, jasně. už prostě těch filmů je moc, ale toto je tak originálně jako udělané, natočené, že žádný takový jiný film není. Jako v tom stylu. Jo, a takže na to stojí se na to kvůli tomu podívat, protože navíc v té dvojce ještě zjistíte, že je všechno jinak. To jsi říkal a těším se na tu dvojku. A jsou tam ještě lepší efekty s tou kamerou udělaný. Říkám, teď jsem se na to díval nedávno na ten Red znovu, už to teda nemá takový jako na toho člověka vliv, ale i tak se mi to pořád líbí. Jako nemůžeš tam ocenit už takový ty věci, které oceňuješ u toho Astera, že tu kameru a... Jo, není to taková ta alterná, ten umělecký, tak, no, ano. To tam ano, není, ano. To je prostě normálně natvrdo. Jo, zrovna ta situace, co se tam děje, to točíme, tohle se zrovna reálně děje.
a takhle to je, jo. Rozumě. Tak to už na tebe neudělá ten, že se na to podíváš třeba po třetí, jo. Na některý horory se dívám třeba už po čtvrté a pořád si z toho beru, třeba děsivé dědictví, že? Ano, ano. Tak furt si řekneš, jo, to je super kamarka, to je dobrý záběr. Tady si na tom ta umělečnost tam trochu chybí, tam na druhou stranu ta surovost, která je dokázaná tím, že to natáčí ten reporter, který vlastně v tom i mluví, že jo, s tou Tak to je jakoby dodaný tomu filmu naopak, oproti té alternativě. Však já si právě myslím, že tady ty filmy tady tím stylem natáčené mají prostě tuhle tu úlohu, že prostě zafungují na první dobrou a na ten druhý, když se na ně podíváš znovu, už to nemá takovou sílu. Jo? Ale mě to stačí, já jsem rád, protože zase stojí se na to podívat. Určitě zasnout doma světla, být doma úplně sám, ideálně na to. A myslím si, že se pak nezajdeš normálně na hajzle. Asi ne, no. Nebo takhle, pro nejmocí hotel. Normálně pokoj. Ano, hotelu. A tam si to pustí. Tak já to vyzkouším, tu dvojku. Si dám, až pojedu teďka někam do hotelu, jako na služební cestu a já si to tam normálně dám. Dej si to tam. Tu dvojku. Dej si to tam, modlit se a tam nepřijde nějaký kněz potom ještě do toho hotelu. A to už bych možná spojiloval, protože ten je ve dvojce. Tak to mi neříkej. To mi nepatří. Ten potom chodí s tím křížem, jako je to hodně masakr. Jako stát by se to mohlo klidně, jo. Jako lekl by se, kdyby jsi potkal někoho na baru a měl by tam tady tenhle ten proužek a vy jste kněz, no, a vy jste tady ubytovaný, no, 209, hnedka vedle vás. Hnedka vedle vás mám pokoj a ty jenom, no, se dneska dívám na rec, tak nevím, jak to dopadne, no, prostě. Dobrý spoil, těším se na to, určitě si to dám. Dvojku taky, no. Dobře, další film máme, myslím, Čarodějnici. Pauli, máme tady ten klenot. No. A je to Čarodějnice. What went we out into this wilderness to find? Leaving our country, kindred. Let us pray. Boo! There you are. Boo! Oh God, my Lord, and now begin. Oh, help me, and I repent and how shall be. From evil I return to thee. Nechám asi tebe. Kdo začne? Začni. Tady opravdu se mi třepou ruce u Čarodějnice. To je psychofilm. Je to děsivost a jenom řeknu na úvod. Film, který se odehrává v 17. století. Díky, že to víš ty, protože já jsem si to ani nenapsal a to období. Jo, mám to, 17. století. Ano. A oni tam přibližně. 1630. Konkrétně. Jo? Ano. To už si někde pátral opravdu někde pátral na Redditu, vole. V pramenech. Napsal nějakého maila tady Eggersovi. Prosím tě, Roberte, to se odehrává v jakém období? Škoda, on nám si nenapíše. Až budeme slavní jako s tím podcastem, třeba nám aj některý herci třeba odpoví na nějaké otázky, které jak třeba Nolan vždycky třeba dostává. Ty, prosím vás, jak to bylo tam s tím časem teda, jo? Ne, nepůjdu nic, jo, prozrazovat, takže třeba neprozradí. Nicméně, Pavli, Čarodějnice, přátelé. Já si naliju k tomu teda, tady ten jo. Kouzelný lek. Kdo má rád pomalé, naprosto, jako opravdu hodně pomalé horory, pomalé filmy. Já si myslím, že to je blízko dramičkům, tady tohle z toho. Ty, jako jo, potom. Ze začátku jo, protože se tam řeší dost ta sociální vůbec na té rodiny, ano. Která vlastně nějakým způsobem přežívá rodina a neví. Rodina to pokazí v té osadě. Ano. A Taťulda musí vzít celou rodinu pryč s tama. Jo, jo. A řekne, myslí si, že to zvládne a jdou do divo... Pardon, ty vole. Já jsem si měl vzít radši to víno. Nechceš espumizan nebo něco? Ne, co to je? To je jako na krkání. Nebo... Jak se šim espumizan, mám moje husí kůži, to myslím nějaký španělský horor, vole. Espumizan, vole. Espumizan, to by se mohl jmenovat nějaký horor, vole. Jako, že by tam ti lidi pukali, jo. Že by jim nalili něco do pití, co by je brkalo takovým způsobem. Co vám děje? Měl jsem espumizan, to nemože. Všecko je v prdeli. Vy jste mu neví někdo espumizan. Prosím vás, hlavně za žádnou cenu nedávejte espumizan. Je tady někdo, kdo si dal espumizan? Ja, ty vole, normálně, kulka do hlavy, vole, okamžitě. Zavřete ho do pytle, normálně. Jo, no, pojďme k té Čarodějnici. Přátelé, kdo má rád pomalé prostě horory, je to naprosto umělecká práce. Ano, tady dobovka. Roberta Eggerse, dobovka. A teď tady je strašně moc si tady vyzdvihnout, jo. Na někoho to může působit, že to je dost pomalé, já jsem si to vychutnával, viděl jsem to. První zážitek, ten film jsem promítal osobně v kině ve Valmezu, byl jsem na to v sále se podívat a nekecám a přísahám, baba mě normálně pojila kolou. Jo? Jako, tady se bála. Tady koleno, co se dělá přede mnou. Jo? Tam ty se tak bála?
Tam není žádná jako lékací scéna, nevím no ne, čeho. Ale víš, co uvedl velice známý režisér hororu? Zkus typnout, jaký jako nejznámější hororových povídek. Jako co? Ne, režisér, sorry. On možná nějak režíruje i nějaké filmy, ale napsal velké množství knížek, které jsou hororové. No, tak Edgar Allan Poe? Nebo ne, kdo, ještě jiný, novodobý. Novodobý. Žije ještě. Stephen King? Je. Výborně. Stephen King řekl o tomto filmu, že je opravdu děsivý. Jo, tak to je super. To jsem rád, protože děsivý je, když to člověk vydrží, nemusí ani nic vydržet, jo, začátku super, ale věřím, že někoho to bude nudit, jak tam někdo seká, prostě, vole, má tam úrodu a začíná to pomalu. Nicméně, herci výteční. Ten tam ještě nehraje. Ralph Ineson. To je farmář William. To jsem rád, že zmiňuješ hnedka tady tohle z toho, protože ten jeho hlas a ten hluboký hlas je naprosto úplně úžasný. A on hrál, myslím, i v Zeleném rytíři, ne? Zeleném rytíři vyhrál, Zeleném rytíře. Hrál ve více filmech. Je to divadelní hlavně herec, je vynikající. Potom jsme přeskočili tu Anu Taylor-Joy, která je jako mladička, potom hraje, mohli u lidí vidět v Rozpolceném, pak teďkom ve filmu Menu. A v tom seriálu Dámský gambit. Dámský gambit, ano, ano, Dámský gambit. Tady hraje jako ty vole, co s tím je? To normálně nekuří. To by to nějak zaslo. Ne. A co s tím máš? Možná, nemáš to vyčištěné? Ne, tak možná kuřím, že použitou cigaretu už. Jo. Nevím, jako to má... Mě vyletěl sopel, vole, normálně. Jakože... Ty vole, si říkám, to netá, vole, podle mě jsem si tady vzal použité cíle, jo, ale to už je, tak... to není z nervozity, já nejsem nervozit. Jestli chceš ještě jedno, tak hodně mám lišta použitou. Spíš se normálně bojím, jo. Jako ty hory, to je fakt šílený, vole. Jako dneska nevím, jak to bude s tím spaní. No, Anna Taylor-Joy a samozřejmě Kate Dickey. To je kdo? To je ta matka. Aha. To jsme mohli vědět. Taková... Ta je ve Hře o trůny, to je ta... A co tam kojí toho dospělého chlapečka? Jo. Nebo dospělého kluka? Jo, to je... Maliček, ta královna... Maliček s ní spal vlastně. No, to je tam u toho, jak oni přijdou do té scény a tam mají ten... To je hra Orlí hnízdo, nebo... Ne, Orlí hnízdo to měl ten... Oni tam mají ten otvor obrovský. Víš, co myslím, ne? Já vím, ano. Tam padají lidi. To se nemohlo jmenovat Orlí hnízdo, protože to je od Orlí hnízdo, fakt, jo. Orlí hnízdo to měl Hitler, no, právě, no. Skvělý herecký výkony. No, právě. Strašně se mi na tom filmu líbí, že to tam není přiznané, není tam ta čarodějnice vidět, ale je tam pár scén. Které to naznačuju. Samozřejmě vyspojovat nemůžu nic, ale můžu jenom říct, že tam zmizne jejich děcko. Caleb? To je hnedka na začátku. Caleb, ne? Ne, ten úplně maličký. A ah, jo, ten v té postilce. To nevadí, ten je potom v prdeli, ten Caleb. Právě. Caleb je právě v prdeli, no. Takže... Ale to děcko zmizí, té rodině, a začnou se tam dít hlavně blbý věci, že úroda jde pryč, prostě všechno se nedaří. Teď oni mezi sobou začnou být nervózní. Začnou být vlastně... A je tam právě ta sociální, jo, sociální jakoby drama. Ta matka je hysterka, ale hraje to vynikajícně. A pak obvinují tady tu Anu Taylor-Joy, tady tu dceru, obvinují, že ona měla hlídat. A je tam strašně, za mě nejlepší a strašně strašidelná scéna, no, že tam jde trošku vidět, jak to s tím dětskem bylo, že tam ta čarodějnice jde trošku vidět. A na to si počkej, je to brutální. A ten konec taky stojí za to. Mm. Ten konec je asi nejlepší. No. Je to výborný film, je to taky ta atmosféra, to období, ve kterém se to odehrává. Tam to hodně, to je spíš jako jo, ten tlak. To je dobový film, jakoby krásně. No, to je tlak na toho diváka. Tlak na diváka. Tlak na diváka taky. Prostě v tom, že jako dokáže tě to prostě připoutat v tom, že jako jak by se cítil, že fakt ty nezmůžeš vůbec nic. A v té době zvlášť, jo, nemohli se prostě odsunout, odjet autem jenom někam jinam. Navíc oni jsou věřící, přesně že tak. Tohle nedokážou prostě poprát. A ty bajky, ty pověsti a pohádky, které se v té době jako jim věřilo, tak prostě oni jim věřili ve skutečnosti. Naprosto úžasný folklorní horor. A tady ten režisér taky patří mezi špičku, protože Maják, že jo. Tak to. A to bych si určitě nechal. No, to budeme o tom mluvit, jo. No, 100%. Jako čarodějnice za mě opravdu velmi povedená, jak říkám, dobovka, folklorek, který tam je jakoby zanesený, ale zároveň děsivost, i to sociální drama, který se odehrává, jo, v té rodině, jo, a následně to... vyústění z toho, kdy opravdu zlé věci se dějí okolo toho domu, ve kterém se usídlila tahle ta rodina. A je tam beznaděj jako vidět neskutečným způsobem. Beznaděj. Depka. Depka a beznaděj právě těch lidí, kteří v té době žili, což je pochopitelné. Opravdu neměli kam utéct, jenom tak.
Jako byl jsem z toho špatný, z toho filmu pak, jako, no. Takže doporučuju prostě, dokáže to udělat rozhodně. Dobré pocity. Jako, rozhodně. No, a další film, který jsme si vybrali, tak je teďka docela velká novinka. A za mě musím říct, že Miri asi to je nejlepší, nebo patří mezi tři nejlepší filmy, který jsem viděl v roce 2022. Souhlasím, já souhlasím určitě. A ten film se jmenuje Menu. Menu se jmenuje. Salt, protein, and at times entire ecosystems. We're eating the ocean. We're eating the ocean. You, my dear guests, are not the common man. Isn't that right? Yes, sir! Is he gonna keep doing that? What happened? Yes, sir! Nature is timeless. Yes, sir! What the hell is going on? I love you all. Tady se dostáváme k té problematice těch men. Vyslovování těch men, Pavli, to je docela... Já jsem dneska zkoumal, jak se jmenuje hlavní hrdina toho filmu. Což je mimo jiné Lord Voldemort, abys věděl. Ano, ano. Všichni ho známe. Toho. Všichni ho známe jako Lorda Voldemorta. Červený drak, nebo jak se to jmenovalo, to je pokračování Mlčení jehňátek, tak Mlčení jehňátek tam. A nebo ještě... Zamilovaný Shakespeare, je to možné? Je, klidně. Jo? Já nevím, já jsem to neviděl, ale jako asi tam on hrá všude možně. Jako, dobře, jo? A... On hraje v Bondově i potom místo jo, M. Jo, jo, jo. No, ale kdo a to je? Jmenuje se to, on se jmenuje vlastně, píše se to Ralph, takže bys řekl, že se mu říká Ralph? Ralph, no. Fiennes dvěnu. Já jsem vždycky říkal Fiennes. Ralph Fiennes. To tady jsem ho vyslovoval já. No, já jsem si to dneska googlil a normálně jsem našel na YouTube dva týpky, kteří se mezi sebou hádají, jak se to vyslovuje. Doopravdy, jo? No. A přijdou na to, že zavolají nějakému třetímu, který ho zná asi nějak osobně, nebo já nevím, a ten člověk se ve skutečnosti vyslovuje Ralph Fiennes. Ralph Fiennes. Ralph Fiennes, takže to není Ralph Fiennes, ale... Nebo Ralph Fiennes, Fiennes, to taky není, je to Ralph Fiennes. Ano, to je ano. Super úplně. Jo, a takže to je tento herec a... pojďme k tomu příběhu. Jednoznačně můžu říct, že ten film si zakládá a je dobrý v tom, že naprosto nemůže předvídat absolutně nic. Já se na to musím podívat zase znovu, protože to bylo super. Miluju to, i tady tohle překvapování. Je to i ve filmu třeba Parazit. To ten na tom taky byl postavený, že jsi prostě říkal, třeba kdo to vymyslel a tohle je vymyšlené tak skvěle. Já, možná mi to nebudete věřit, vlastně ne možná, ale nebudete mi to věřit. Já jsem měl kdysi sen, ve kterém jsem viděl, jak, a to bych ale spoiloval trošku, prostě měl jsem sen, který byl, už se mi zdál třeba před rokem dávno. Jsi tě opakoval. A, ne, my se neopakuju nikdy sny. Zdál jsem jenom jednou a jak jsem viděl ten film, tak jsem si furt zdál, že ta jedna scéna mi něco připomíná. A je mi, mě to vlastně jedno, jak mi to neveřte, ale zažil jsem deja vu u toho filmu. Jo? Fakt, bez srandy. A u jaké scény? Aspoň jenom naznač, nejde to? Je to spoiling? Je to scéna, kde jsou pohozené jehličí a přijde tam kuchař jeden takovej, který je tady pod tím Ralphem Fiennesem, jako pracuje. To, co se tam potom stane, to jsem viděl ve snu. Ne úplně tak přesně, ale viděl jsem podobně. Zhruba jako tohle, je to psycho... Nedokážu si to vysvětlit. To už bychom měli pořád o paranormálních jevech, to bych už zacházel. To možná vystříhneme, to je blbost. Jo? Ale prostě... Určitě fakt ne. Fakt se mi to stalo, fakt se mi to stalo. Ustříhneme to s Vaťou, protože... Ne, nebudu vystříhat. Dobře. Režisér to říká, že ne. Stalo. Já nechcem, aby byl za blázna, jo? Ale prostě tohle se mi fakt stalo. Já nevím, jako s někým si o tom musím určitě někdy promluvit. Možná s nějakým jako terapeutem. No, ale někým... tohle už jsem prostě... Ne, pojďme tomu filmu. Zase Anna Taylor-Joy. Anna Taylor-Joy, skvělá herečka, co hraje... Margot? V hororech. Margot ano. Se jmenuje ve filmu. Margot s Taylorem jsou hlavní dvě postavy toho filmu, řekněme. Ano. A ty, na popud scénaristy, který vymyslel ten scénář, tak ten se totiž dostal jednou do podobné situace, že jel na ostrov člunem, kde dostal jako luxusní večeři. No.
A u toho napadl scénář k tomuhle filmu. Skvělý, že si uvědomil, že se všechno může jako posrat. Jo, jo, jo. Tím, že se dostal na ten ostrov a jo. Jo, můžou si tam s ním dělat cokoliv. Jasně. Rozumíš mi? Jo, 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 jo. A to vlastně je jakoby myšlenka toho filmu, ten, ta počáteční, nechci úplně zase spoilovat, jo. Ale vlastně ti lidi, mimochodem jich 12, a těch hostů, a je to myšlené jako 12 apoštolů. Ty vole, Pavel, jako ty jsi se o tom fakt pozjišťoval, jako... Ne, jako to myslím jako vážně, jako ty mi tady normálně piču, pardon, ty mi tady navádíš normálně jako... Jako to jsou takový ty, jak se někdo baví u ohně a vykládá si historky, mě to normálně na mě funguje. Normálně jako, to fakt na tebe tak funguje. Kdyby byl buchta, tak dneska to tady normálně ještě rozjedem, ale prostě jako opravdu to na mě zapůsobilo. No. Jo, jako, tak je jich 12 a vlastně jsou pozváni na tu hostinu do té luxusní restaurace. To je luxusní hodně. To je luxusní, ten hlavní kuchař jsem si napsal, jmenuje se Julian Slovik a restaurace se jmenuje Hawthorn. Jo. A oni tam dojedou a on jim vlastně naservíruje, řekněme, to úplně nejlepší menu, který kdy v životě udělal. Ano. Protože ho promyslí do posledního detailu. Jako a o tom skvělý. Tenhle ten film je. Líbí se mi, že je každý jídlo i tam napsaný, co to ano, je. Ano, je to tam tomu daný ten záběr. Jako... A dokonce nějaká slavná kuchařka dělala všechny ty pokrmy, které nachystala a promyslela se scénáristou, jak mají právě být. Ano, šéfe! No to tam je jako. Já jsem neviděl v dubingu, ale... Jako jsem se lekl, že přicházíš Paul Reichovi nebo... To tam oni vždy říkají. Yes, chef! Jo, yes, chef, yes, chef. To je skvělý, jako, to je boží, jako. Já jsem si první, když jsem... Ta kultivovanost. Když jsem viděl první 30 minut, tak jsem si říkal, chtěl bych tam pracovat, jakože super, jako dobře zařízené, ale pak jsem si ke konci filmu říkal, že bych tam vlastně pracovat nechtěl. Možná bys se úplně do toho jako dostal. Možná bych vlastně... Jako možná jo. Vlastně takže ty pokrmy jsou jako opravdu i na okolá hodné. Jsou skvělý. Jsou úžasné. Ale aby jsme ještě trošku nastínili tu atmosféru, co se tam děje, tak jak bys to popsal? Abys neprozradil, ale zároveň abys nalákal toho člověka. Mně se tam strašně líbí, že to je vztyčený prostředníček pro, že ten film má v sobě ještě skrytý takový, podle mě, takovou zprávu, pro určité typy lidí, jo, já tady nebudu si zakládat na takovým tom jako message, tak prostě normálně má takové skryté prostě pro ty lidi, oni si to možná ani neuvědomějí, mě to ani by nepřekvapilo, ale že prostě takový ti zbohatlíci a tak tady ty lidi, že prostě to tam je ukrytý v tom filmu, že vlastně jakoby je to prostředníček styčený na ně, že jakoby jsou už tak rozežraní a tak prostě všechno berou jako samozřejmost, že tady tenhle ten blázen, není to vlastně blázen, je to genius, si pro ně připraví takový zážitkový večer, na který nikdy nezapomenou. Kdy prostě minimálně musí polovina z nich si prostě buď tomu uvědomění jako dojít, ale už je pozdě. Jo. Ale někdy jsou tam úplně tupci, že vůbec vlastně ani neví, o co jde a zase se to snaží svádět na ostatní a toto, ale je to právě o nich. Že ale všechny si pečlivě vybral. Něco jim tím chce prostě říct. Ano, ano. A tím strašně se mi líbí, že možná i ten film chce něco i říct tady těm. Celkově společnosti a lidem, kteří takhle přemýšlí. Takže jo, mě ta message hrozně jako nadchla v tom filmu. Jo, jako má tam mrtě to má skrytých jako významů. Líbí se mi tam herci. Ten Ralph Fiennes je tam prostě úplně... Špičkový, jako excelentní výkon. Ale to je skvělý herec. Ale Anna Taylor taky, jako ona prostě už jak začala i ten rozpolcený, jak třeba byla, tam hrála, tak to bylo skvělý. Já musím říct, že jediná osoba, která se mi tam nehodila, byla ona. Ale zvládl jsem to, jo, jakože... Spíš ten její parťák, ten herec, ten hrál v Jack a Aubrey, ale to jsem ještě promítal v kině. To byla on hrál i ve Skins, že jo, ve Skins. Jo, hrál v Jack a Aubrey, hlavní roli. A bude hrát teďkom v tom s Nicolasem Cagem v Drákulovi. Ale. A ještě teďko bude hrát... s Nicolasem Cagem? No, Nicolas Cage bude hrát. Už nebo ještě ne? Ještě se dneska k němu dostaneme, k našemu miláčkovi. Dneska se k němu ještě dostaneme. Ale bude s ním hrát v novém filmu. Nosferatovi, v tom Nosferatu. Nejsem se teď úplně na 100% jistý, myslím si, že tam je. Ale já ho znám jako tady z toho Jack a Aubrey a čuměl jsem, že tam hraje. A mě tam přišel jako fajn, ale to není jenom jako geniální výkon, já ho mám hrozně rád toho herce, jak říkám, hrál v mých oblíbených filmech. Do Skins třeba neznám, ale... Tak to je seriál. A...
Myslím, že se to jmenuje. No jo, já nevím, já to taky neznám. Taky nevím, asi jo. No, každopádně, pro lidi, kteří mají rádi gastronomii, protože tam taky je hodně zasažená, jakoby, a touha po dokonalosti, ano. Která vlastně nikdy nejde naplnit. Nejde naplnit. Kteří mají rádi, lidi mají rádi překvapení ve filmu. Mm, mm. Že nevědí, zároveň, co mají čekat. Že jim nevadí trošku nějakých hororovějších prvků, řekněme, prvku, ano, nebo... Že se naleknou, nebo ano, tomu, ano. A kteří mají rádi fast food, vlastně, že? To je trošku takový, jako... Nebudeme to zrazovat, no, ale je no. To tam. Je to tam určitě trošku zase. Sejdeček, aby tam byl, že? Samozřejmě. Ty nejlepší takže to si dává prostě mekáč, pořád tak to taky ocení ten film, si myslím. Mrkněte na to, za mě menu, opravdu nejpovedenější film. Teďkom určitě. Jaký jsem dlouho neviděl. Já tež určitě souhlasím, no. No tak to myslím, že k menu stačilo. Jo, pojďme dál na můj nejoblíbenější pecku. Tvoj nejoblíbenější. Můj za mě top film. Tak dávej. Jak ty jsi teďko měl to menu, tak no. To já mám taky takovej film. A? Je to film Nene. Nene. To say since the moment pitchers could move. Yeah, skin in the game. Was it by a miracle? They got word for that. Yeah, no. Ano. Fakt? Ano. A bude to těžké to tady prosadit. Bude to těžké prosadit, protože mám dva přátelé, které klidně aj řeknu normálně tady na kamerku, jak se jmenují. No. Tím mi vytrhli srdce z těla. Oni ti řekli, že se jim to nelíbilo. No, oni mi dokonce poslali video hnedka. Už jim tam měli podle mě titulky na televizi a poslali mi video, kde mají opravdu hodně otrávené ksichty a jako říkají mi, jako tohle mělo být ono, tohle znám doporučil. Jsou to Kroplongovi, oni budou vidět, to interní vtipek. A já jsem to doporučil, já jsem to dokoukal, jsem byl z toho normálně totálně nadšený a říkám, to musíš vidět, to prostě no, musíš vidět. Ti to prostě nechtěli vzít, nicméně je to film od režiséra filmu Uteč. Skvělý film. Další filmy jsem od něho ještě zatím neviděl. Je to Jordan Peele. Je to aj herec, jako, ale neviděl jsem ho v nějakých rolích takhle. Já prostě viděl s ním Uteč a Nene jsem viděl prostě plakát. Viděl jsem, že se oznámil tenhle film a říkám, hele, tohle chci vidět. Prostě, okay. Jo. Vůbec o něm nebylo nic, protože on vlastně na tom zakládá, že nikomu nesměl nic prozradit, ani v traileru, protože na tom se zakládá na tom překvapení taky, ale trošku jinak. Já jsem se na ten film podíval a pro mě byla každá scéna, každá minuta toho filmu prostě super. Musím říct, já respektuju lidi, kteří to prostě nevezme. Když jsem jim třeba říkal... Je to žánrovka, je to hrozně moc ovlivněný tím žánrem, jakoby. Ano, je tam prostě... Borec má prostě farmu, jeho tata na začátku netka zemře, oni chovají koně stylem, že s těma koněma natáčejí různé reklamy, používají do filmu. A pak začne se tam objevovat prostě takový mrak jako nad tím, kde on bydlí. Nad tím rančem nebo nad tím rančem, no. A to je tak blbě se o tom mluví, protože prostě ty bys tak rád jako řekl vůbec o co jde, ale můžeš, ty to nemůžeš říct, protože trošičku. Nemůžeš říct jako co to je, ten mrak, a co to lidi nenechají fakt utéct. Dobře, ale bavme se o tom, že to má jako mimozemskou, má to mimozemskou jako nějaký koncept, tak je to, no. Který vlastně je přinesený zase hrozně jinak, jo? Jo, jo. Nejsou tam prostě vetřelci, nejsou tam ty osoby znázorněný tímhle tím způsobem, ale úplně jinak. To je na tom to šťavnaté, co mě hrozně baví. A co mě na tom bavilo? Co lidi nenadchlo, což nechápu, že vlastně už jenom ta věc, co se tam objeví, je pro mě tak úžasně jako vymyšlená, tak strašidelná. Jo. Potom, jo, jak je tam ta scéna, to zase bych spojoval, ale prostě ten řev a tak, jako ten zvuk, jako to bylo úplně šílené. A hlavně, jako tam jsou i super věci, jakože ty, jak je to rozdělené na ty kapitoly, tam je prostě strašně důležitá scéna se šimpanzem, Gordy se jmenuje, myslím.
kterým byla natočený taková talk show kdysi, jak se dělávali takové ty... Se to vrací do nějaké minulosti. Flashback prostě, že se natáčela prostě na taková televizní show, že tam tady ten šimpanz jako účinkoval a on tam prostě zmasakruje jako některý lidi. Jako. Aha. To je hnedka na začátku, takže nespojuju. Když jsem řekl tady těm mým přátelům, jakože a tu na tu scénu neříkáte nic, a no, ne. Hele, za mě úplně nejlepší natočená scéna s tím zvířetem. Já jsem byl z toho úplně zmražený, jo, jako, jako jo, ale možná. To je můj osobní strach, že třeba dneska jsem četl článek, jak šimpanz v Americe, ten nevím přesně kde, ženský Nemáš fobii ze šimpanzů? Utrhl, nevím, jako utrhl kus ksichtu a urvali nohu, urvali končetiny. Jo, jako vesměs tam přijeli policajti, kteří se ho viděli, on se na ně rozběhl, oni mu dali do něho vystřelili zásobník. Ty vole. A když ta ženská volala, tak říkají o tom, že to je strašně hruzostrašný hovor, kdy ona přijete, nebo oni ta zóna, oni zabije. A tam prostě jí kámošku trhal na kusy šimpanz, strhlí prvnoma ksicht. To je reportáž, že vlastně plastičtí chirurgové jí spravovali ten obličej, on jeho prý normálně urval kus ksichtu. Oni jsou strašně nebezpeční a jsou právě, že, a to je právě i v tom filmu. Sakra, až se na ten film budete dívat, tak si uvědomte jenom o tom zvířeti jednu věc, která je tam strašně krásně natočena. To zvíře v talk show je vychováváno od malička s těma lidma, ale stačí, že on má nějakou nějakou paměť, něco, co mu vadí, a to tam nemůžu vysprovat, to tam je, a mu tohle předsvakne a on prostě tam zmasakruje a má tam důležitou roli, tady ta scéna. Má. A já jsem dneska četl komentář na ČSFD, když jsem se to ještě projížděl, od Pomo, který tomu dal 3 hvězdy a samozřejmě oni ti lidi už to tam, my to takhle nikdy v životě nebudeme probírat ty filmy dopodrobna, jak to dělají třeba někteří. Ti lidi strašně píšou pěkný komentáře. Hrozně pěkně o tom dokážu povídat ty filmy. Určitě mají větší znalosti, jak to má vypadat, jak má být jako to natočeno, ale tyhle napsat tam prostě, že ta scéna je zbytečná třeba s tím šimpanzem, jo. Nebo že už to tam jako bylo, v žádném případě, to má strašně velkou důležitost, která vlastně i rozklíčuje ten konec. Proč potom to dopadne, jak to dopadne a proč se tam děje spousta věcí. Takže za mě je to úplně boží film. Byl jsem u toho postraný strachy, hrozně jsem za to rád, protože jsem se na to díval večer, bylo zasnuto, byl jsem sám a díval jsem se na to a prostě můžu říct, že dlouho mi to takový film neudělal, že bych se fakt bál. Já jsem si dokonce tu scénu jednu tam přetáčel a úplně jsem si říkal. Já jsem si pak dohledával na forech zahraničních i o tom, jestli jsem se dobře trefil, jestli jsem se to dobře vysvětlil, proč tam ten šimpanz byl, proč to tam bylo ta scéna a jenom se mi potvrdilo to, co jsem si myslel. A co říkáš na ten konec? Jakoby... Výborný za mě. Jo? Co tam jiného chtěli dát? Jako jak, že se ten... Jak se vyšťávil a že už na konci neměl co dát, že to nějak spachtil. Co to je za blbost? Jak to nějak Teď nevím, o čem mluvíš. No, četl jsem na to negativní věci, že ten konec je odflaknutý. Není to pravda. Je to westernový, to se odehrává na ranči. Je to konec takový jako jo, Ježíš Mariano a co, jako mě se, já to nemůžu vysporovat, mě se líbil. Nechci jako, říct happy end, ale vlastně takový lehký jako ohňostroje. S takovou nadsázkou, ale ten režisér trošku, takhle točí, jako že tam dává ten humor do toho. Jo. Takže co čekali jako ti lidi, že tam jako prostě za mě jako dobrý, takže doporučuji, kdo má rád prostě. Dejte si určitě Nene, za si mě. Nene, musíte to vidět. Já jenom řeknu, že zase zajímavost, neznamená jenom jako nope, tak? Nope, no. Ale je to i vlastně not of planet Earth. Mm-hmm. Ano, to je skvělý. Jo, takže jakoby znamená, je to jako akronym toho, toho významu. A ještě mimo jiné velmi zajímavá věc je, že to je první hororový snímek, který je natočený na kamery IMAX. Což to se zatím nestalo a jde to vidět, bych řekl, na tom obraze. Že opravdu poznáš, že to má takový jako fakt IMAXový jako obraz. Kdo si na to potrpí, tak za mě jeden z prvních snímků, který fakt to dokáže jako v tom kině a celkově na plátně jako už velmi se dobře. Už se na to ale do kina nemůže podívat, ale může si to pustit na velký televizi. Jako je pravda, že to je ořezaný pak ty filmy, jako co jsou na IMAXu, ale ta kamera je úžasná, je to skvělý. Jo. Je to krásně natočený. Já jsem viděl i nějaké fotky z natáčení, jak natáčeli ten dům. Jako, super, prostě. Skvělý lokace, je to suchý, ty lokace, kde se pohybujou a prostě taková prérie westernová a to, přináší to krásný. A toho herce, co hrál Hollywood včera v tomhle filmu, Daniel Neměl Gavner, tam hrát mimo jiné. Neměl? Neměl.
Neměl. A koho tam chtěli jako dát? Já si nespomenu to jméno, ale Will Smith, nebo? je to úplně opak jeho. Je to jako Albín, bych řekl. Jo, tak to je to blondák, který má úplně takový jako německý obličej. Mohl bych to najít. Dolph Lundgren, nebo? Nevím, neřeknu ti to. Hrál jako děcko v nějakém filmu a teď už nevím. Každopádně tady ten Daniel Kaluuya, já jsem mu teda vždycky vysloval Kaluuya. Mm-hmm, Kaluuya. Tak Kaluuya, tak je skvělý tam. Mm. Já mám rád. Je skvělý. Tam a vlastně i jak má tam tu ségru, že? Ta ségra je skvělá. Je prostě hraje úžasnou roli. Nene si dejte, pokud máte rádi záhady, které... Strach z něčeho neznámého. Strach z něčeho, co se pohybuje někde kolem nás a my nevíme, co to je. Je to obrovské. Je to obrovské a zároveň děsivé. Děsivé, dokáže si to dělat, co chce, téměř. A zároveň je to vlastně jako pro nás fyzikálně dost pochopitelné, že taková věc může existovat. Může. Že hele, nad náma tady může ano, být. Jako filmy o mimozemštěnech to byly natočené několikrát, některé jsou špatné, některé jsou výborné, třeba District 9, strašně dobře ukázání mimozemštění. Jasně. Jsou moc konkrétní, tady jdeme do takový... A toto je úplně něco nového, úplně něco jiného. Úplně nevymyslel bych to, chtěl bych vědět, kdo to vymyslel. Dobrý jako koncept, no. Skvělý. Tak pojďme na náš oblíbený film. Na náš dvou oblíbený film. Začínáme se dostávat ke konci, Miločku. Jo. His fist closed around the serpent. You're a special one. So what are you going to do with that man? I'm going hunting. So what you hunting? It's crazy evil. Oh man, they robbed you. Strange and eternal. Ta halucinogenní nálada obrazu. Není to pro každého. Je to dost alternativní, hodně alternativní. Je to film takový na a vlastně se přesně, nese se to tady v tomhle kontextu tripu, halucinogenu až vlastně jako vesmíru. Ano, ano. A vlastně ti to nese, první dějství se odehrává v tom, že ten pár, mimo jiné hlavní herec Nicolas Cage, náš oblíbenec. Nicolas Cage. To je legenda. Dal by minutu ticha, nebo vlastně on neumřel, jako, ale jenom jako poctu. Tomu herci. Pro jako, něho, protože ho miluju. Mhm. Někteří mě za to možná odsoudí, protože nedosahuje už takový kvalit, jako dosahoval, ale za mě prostě pořád jí dosahuje. Mm-hmm. Měl nějaké problémy, no tak ježišmarja, kdo je neměl, že? Podívej na nás. Podívej se na Kevina Spaceyho, ten měl větší problémy, jako, trochu, ale Nicolas Cage měl jenom problémy s prachama, no. Jak chceš to dopít, abych tě mohl... Jo, tak já už to docvrknu. No, každopádně... Sláďo, ty máš všecko? No, tak no. Ještě dolej tady našemu... Hlavnímu režisérovi tady dolejeme, Svatopluk Pelčák, děkujeme. Jo, tam už moc ale nezbylo na tebe, Miri. Tak tu špetku veš, a pak to doleju pívem zase. Jak to říkáš? Jo. Štípku? Štípku? Tak. Milujeme Nicolase Cage. Zajímavý je, že já jsem ten film viděl už tady před Pavlíkem. Nikdy jsme se o něm nebavili, pak mu to doporučil někdo úplně jiný, což mě mrzí, ale zároveň jsem rád, že ti to doporučil tady ten Radil. A jsem rád, bych ho toho člověka poznal, pokecal s ním o tom filmu, protože moc lidí neznám, který by ten film měli rádi a viděli. Říkal, že to je jeho jeden z nejoblíbenějších filmů. Ještě mi pak řekne, že miluje Nicolas Cage, že já se s ním dám normálně jako normálně Franska. Protože opravdu já miluju jako Nicolas Cage. A ten film zbožňuju. Takže Pavlí, jenom nastín lidem trošičku, dobře. O co se jedná, jak říkám, první dějství, co se tam děje. První dějství je fakt, je to takový jako vesmírně zahalená story. Ze začátku, ve kterém jde o vztahu dvou lidí, Nicolas Cage a jeho manželky, kteří se milujou a vlastně žijou někde na Vyhnálkově, prostě nějaký... Mají pohodičku, jsou sami pro sebe, no. A vlastně všechno si říkají, takový ty hluboký myšlenky, ano. Jako, jaká je tvoje nejoblíbenější planeta? Ano, a říká Jupiter. Ano, a možná si dávají do toho nějaký ty drogy. Možná, a jo, ale... Jako, jsou úplně jiný svět, milují se neskutečně, jo. No. Jo, milují se neskutečně a vlastně... Druhý dějství začíná tím, že nahlídneme do jakési, řekněme, sekty. Ano. Která je ovládána nějakým jako člověkem, který
je úplně... Evidentně je dost zblázněný. Je to dement. Je to dement a je prostě trochu švihlej. Jo. Hodně. Je hodně švihlej. No a ten, tady tenhle švihlej chlap začne trochu řádit. No a nějak se náhodou dostane prostě tady k těmto dvou lidem. Celé jim to pokazí. A tam se začnou dít věci. No to nebudeme, to nespojujeme. Hele, vlastně já ti jenom řeknu, nebudu spojovat, ale to je po první hodině toho filmu se ty věci začnou absolutně měnit. A já mám dokonce napsaný, kdy začíná ta nejlepší scéna, jaká byla kdy podle mě natočena. Ano, já vím, kterou myslíš. Jako za mě je to prostě asi fakt nejlepší scéna, kdybych měl vybrat. Teď bys mi řekl, vyber myslíš to. Myslíš tu scénu, ano, to tak. Ano. To já bych ti musel dole flašku vodky normálně tady. To bych potřeboval flašku vodky a vyslet se do slipu. Být Nicolas Cage a vyslet se do slipu a zahrál bych to někdy, jakože bych si to hodil na Instagram, jakože to zahraju stejně, ale je to super scéna. Je to hodina 07. Kdo chce jenom si pustit tu scénu, najdete to určitě jako Mandy, jo. Nicolas Cage. Ona je i na YouTube, bez tady, když napíšeš tak to myslím. Nicolas Cage řeve, tak to tam bude. Ano. A tam prostě, jako mě fascinuje, na tom filmu ta dokonalost toho, jak oni se dostávají do takové absurdity těch situací, že třeba mu vlastně udělají tu nejhorší věc, co se tam stane. Nejhorší na světě. Nejhorší na světě, co se může stát komukoliv. A on přijde domů a tam hraje nějaká reklama ohledně nějakých sírů. Sírotrol nebo něco takového. Jo, tam síroskřet, síroskřet, síroskřet. A tam prostě dejte si síroskřet. A ty tam začne vylezat ten skřet z toho síru. A on tam stojí a tak se na to dívá a říká, ty víš, jo, prostě úplně zničený, že jo, tím osudem, který se mu stal, jako reálně. A v televizi hraje prostě síroskřet. A on přejde do toho na ten hajzl, kde je ta jednoduchá úplně tapeta, ta klasická. On má toho tygra tady na hrudi, jakože to tričko s tím tygrem. A má do toho ty slipy, bílý. Jo, a jenom tam stojí, vytáhne tam prostě někde z komody, jako té koupelní komody, vytáhne prostě flašku nějaký vodky nebo džinu, já nevím. No a jako nikdo by podle mě nereagoval na tu situaci, která se tam stane líp, než jak je to zaznačený v tomhle filmu. Nádherně. Já vlastně si říkám, já bych reagoval úplně stejně. A to mě na tom jako baví, jak je to zahraný. Já samozřejmě, nejenom ta scéna, jako ten film je skvělý celý. Je to, když už řekneme, tak je to film zase jiný než ty, co jsme tu všechny říkali. No to určitě. Je to klasická pomsta. Potom to je to třetí dějství, to jsem chtěl naznačit, že pak se to vlastně přeline po tady tomhle všem do toho... Nechci to hodnotit špatně, jo? Ne, jako... mě se to líbí. Jo, má to svůj důvod. Prostě o tom ten film je, prostě jo. Jestli ti někdo něco takového udělá, Tak jdeš si to s ním vyřídit. Nejenom proto se to jmenuje Mandy Kult pomsty. Ano, to řekli stejně. Můžeme říct aj popcorn! Počkej, tak to nevyšlo, ale vyřídit ještě jednou. Kult pomsty! Jo, počkej. Jsem měl skláně. Popcorn! Tak, ne, předmět věci. Prostě... Je to prostě o pomstě, ten film. No, a tom jo, to třetí dějství, ale není to... nevadí. Ne, tak jako... Mě se to líbilo. Není to vlastně John Wick, který je od začátku jasný, že jo? Kde vlastně přijde 10 sekund filmu, ve kterým prostě se stane ta nejhorší věc. A potom, ne tak těžká, jak tady tohle. No, to rozhodně ne, ale potom vlastně 3 hodiny se díváš na to, jak se někdo někomu mstí. Chtěl bych vidět Johna Wicka, co by udělal on, kdyby se mu stalo tohle. No, to nevím, kamaráde. Ty to bych se toho... Jako ty Kina ne, normálně to, zeptal, jakože to, co by dělal. Jak se na to zeptal přímo Reevese. Jako no co, právě. Kdyby se ti stalo pojď natočit Mandy druhou verzi. To by muselo dopadnout hruzo strašně. Ty by tam rozsápal na cucky, no. Ale když se s nima taky poradí. Velice dobře. Dejte si Mandy, pokud máte Mandy. Fakt rádi trošičku alternativní filmy, ale které jsou jakoby hrozně kvalitní. A je tam ten příběh jako fakt dobrý. Jo. Hraje si to s emocema, umí to jako probudit. Dejte si Mandy. Určitě. A budete chtít pak cítit kult. A dejte si určitě i síroskřeta. Síroskřeta, je důležitý. No já myslím, že se dostáváme k poslednímu filmu. Poslední dva. Poslední dva? Tak
Co máš na mysli? Tak můžu říct ten teďkom, ten první, ano? Z těch posledních. To už jsou filmy, které doporučujeme, protože jsou oba dva na streamovací služba. To je pravda. Zhodou okolností jsou oba dva na Netflixu. Chtěli jsme vybrat i něco, co bude na jiné, ale platformě, prostě ale... se to takhle sešlo. A dostáváme se k prvnímu filmu, který není horor. Který jsme vybrali. No, horor. Není to úplně horor, no. Stranger. The Stranger. OK. You breathe in. You can imagine that you're breathing in really clear air. And then when you breathe out, you breathe out all the black. Ten jsem viděl já nedávno, že vlastně jakoby jsem projížděl Netflix a viděl jsem jenom už ten prostě obrázek. Tu grafiku, prostě ten obrázek a řekl jsem si jo, do toho ledu. Viděl jsem toho Joela Egertona. Říkám, viděl jsem ho v Kingovi. Který tam vypadá neskutečně hnusně. Jako, jo, ano, a viděl jsem ho v Kingovi, tam mě prostě strašně bavil. Je to takový nedoceněný herec, hraje vždycky většinou druhé role, tak tady hraje hlavní, tak se na to podívám, je tam s ním ten Sean Harris. Sean vlastně, Harris, ano. Který taky je pro strašně lidi úplně neznámý, ale... Ale teď se docela chytnul, třeba hrál těch 13 životů. Ty si možná rozebereme příště. Jo, jo, hraje tam dobrou postavu jako potápěče, každopádně nechám tě mluvit. Má super tež hlas, jako ano, prostě dobrý typek. Dokáže se adaptovat na různé role. Já jsem ho viděl ty vogo v Prometheus film. Tam hraje takový, má takový mohavk, prostě takový zvezavý. Ale tam jsem si vůbec třeba nevšiml. Jo, to jako nějak mě tam nezajímal, jo. Hrál nějakou vedlejší roli. Hodně, jako, hodně vedlejší. Jo, okay. Tam je na té lodi, prostě v té posádce. Jo, jo, jo. Ale tady hraje hlavní roli, je to drama, thriller. Řekli jsme, domluvili jsme se, že budeme prostě vybírat do těch pořadů, teda do toho popcornu, že budeme vybírat i filmy dramíčka, thrillery a tak, takže to tam patří. Je to na Netflixu, myslím, že to hodně lidí nevidělo. Taky si myslím. Je to totiž hrozně pomalý film, ale je boží. Vsadili všechny karty na tyhle ty dva herce, na Egertona a na to Harrise, kteří to hrajou neskutečně, strašně se mi líbí jejich vizuál, jak vypadají ta image, ty culíčky dozadu. Strašně se mi líbí, jak to, kde se to odehrává v té Austrálii. Ano, ano. Příběh je podle skutečných událostí v Austrálii nejvíc zasáhlo to Austrálii, zmizí chlapec. Je pohřešovaný, nemůžu ho najít, kde je. Já jenom do toho ti skočím. Mně se na tom filmu strašně líbí, že tam ta vražda není zaznamenána. Není, no. To je super. Že to je úplně jinak podané krimi, protože většinou filmu začíná tím, že vidíš, jak se stala ta vražda nějak skrytě a neznáš toho pachatele. Ale tady vůbec není zobrazovaná ta vražda. Není. Víš jenom zhruba, co se stalo, ale vůbec neznáš, jak to vzniklo. Mám zase usilovat teď opravdovou. Kvůli tomu, co chci říct. Tak pojď. Ten film totiž není o té vraždě, ten film je o tom vztahu mezi tím tajným... To je ono. Teď musím nasnít ten příběh, aby to lidi pobrali a tu husinku měli taky. Je to lov na údajně vraha toho chlapce. Tělo nenašli, nebo nebudu spoilovat, co se pak stalo. Nehledejte si to, ten případ na internetu, nehledejte si ho. Předtím, než si to pustíte. Ano, stejně ho nenajdete, pokud neznáte ty postavy, jak se jmenovali, nebo tak. Policajti zahráli divadýlko na, prostě buchta řekne, víme, že to je tady tenhle, my to prostě víme, my ho nemůžeme obvinit, my nemáme žádný důkazy, my potřebujeme, aby se přiznal. Abyste se na něho nasadili. A parta policajtů, co jsou tajní, na něho zahrajou divadlo, že jsou gangstři a přijmou ho do party a on pro ně začne pracovat. Jsou to gangstři, kteří umí měnit totožnost člověka, vymazat ho normálně jako z databáze. A je to, myslím si, tam jedná o drogy nebo něco, nějaké pašování. Jo, jo, jo. On si myslí, jasně tomu detektivovi nebo tomu tajnému policajtovi, který hraje Egertona, je jasně řečeno, že to tady tenhle ten je, ať prostě žádné slitování, že to je prostě on. Ale? Celý tým na něho hraje prostě jako habaďuru, že jako jsou gangstři. On je hrozně důvěřivý. A chcou ho dotlačit, že jako do nějaký, tam ta scéna potom je, kdy z něho to přiznání chcou vytlačit. Ten film je o tom, že ten pohoda si k němu stejně udělá nějaký pouto, ať chce nebo nechce. Sám má syna. Ano.
A závěr, kdy to takhle to dopadne... To bych neříkal. Ne, to jedno. Prostě, ne, nespojluju, vlastně nespojluju. Nebo jsem z toho úplně, v toho filmu vlastně vajzlu. Někdo si toho možná nevšimne, když mu to takhle neřeknu, že se na ten film podívá, mu to jedno. Ale všímejte si prostě toho Egertona, jak to hraje neskutečně, že prostě já si to nedovedu představit, že s někým vynaložím přátelství, ale vím, že to je pravděpodobně vrah chlapce malého. Počkej, ty myslíš Harris, no, ne? Není to nahoru Harris? Že ten Harris, jako ne. Říkal, Egerton je policajt a Harris hraje toho vraha. Jo, jo. Jo, kdy se na začátku už jako ví, že to je vrah, ale oni na něho se snaží dostat to přiznání. A mezi nima vznikne to pouto. Protože on ho nějakou habaduru na něho hraje celou dobu, je snaží, a on vlastně má být jeho nejlepší kámoš, jo, a dotáhnout do té bandy a tam... Teď jsi trošku zaspojiloval, to ale... To není úplně spojilování, jako to už je hnedka na začátku, jako. Tam už se ví na začátku, že na něho hrajou to divadlo. Jako jo, jo, jako jo. Je to natočené, skvěle, skvělá kamera, skvěle prostě udělané hadry, skvělá muzika, skvělé prostředí, skvělé herecké výkony. A strašně dojemný a depresivní konec. To, že prostě sakra, já kdybych prostě s někým měl takhle žít, já nevím, jak dlouho to bylo, jak na něho to Abadiu hráli, ale vědět, že je to vrah, že zabil malé dítě, možná zabil někoho dalšího a já se s ním snažím vlastně přátelit, abych to dotáhl a pak, vole, až to všechno skončí, musí být totálně vyždímaný. No úplně. Protože ty žiješ dvě, to dvě je, identity, no. No, ano, ano. To je něco jak temný případ, vole, ten Cole, nebo jak on se jmenoval ten, co hrál McConaughey. Jasně. Co byl u těch motorkářů. Jo, jo. Jo, musel tam brát drogy. Tak tady je to o tomhle, jako no, že prostě jako je tam úplně vyždímaný z toho, už úplně totálně mimo. Já jsem si k tomu napsal, když jsem se na to díval, tak jsem si napsal jako úžasná kamera, herecké výkony až dechberoucí a za mě hlavní postava... Nejlepší. Jako, asi jsem neviděl dlouho takhle dobrý jako herecký výkon, kdy fakt máš pocit, že to hraje jako nějaká fetka, jo. Která prostě je úplně zničená, jo, životem a chce Harris. Se vrátit, jo, a chce jo, se vrátit jako hezka. Nějak zpátky jako do normálního jo. života, ale přitom je úplně zničený. Jo, jo, a strašně se mi líbí scéna, kde je trošku jako, to vypadá, že je gay a možná není. No, a je trošku, to je tam taky úplně skvělý, ty vole, prostě, jak on se do něho trošku jakoby možná i zamiluje do toho Egertona. Ten vztah tam je hrozně jako graduje. Je skvělej. Ty pak vlastně seš úplně, já doufám, že to, až se na to budete dívat, že budete mít stejný pocit, že si pak řeknete, ty vole, on zabil děcko, ale já jsem u něho rád docela i v tom jako příběhu, je to strašně se to manipuluje s těma lidma v tom. A zabil ho on? To bych jako, nevím, jestli to je. Ne, budeme říkat nic. Pak si přečtete, že se to opravdu stalo, co to bylo. Bylo to největší vynaložené úsilí policistů v Austrálii, prostě aby to dokázali. Tohle se prostě nesmí dělat. Je to hnus a jsem rád hrozně, že to natočili tím vlastním stylem a je to strašně nedoceněný film. Je zapadnutý někde na Netflixu vzadu, kde si až budete jako takhle doprava skrovat. Dejte si to jako určitě. Už jenom kvůli těm culíčkům, jejich ty účesy jsou úplně skvělý, jako to, jak vypadají. A to někdo ten, to je chlapák, jako to je brutální chlapák. Jo, tak. Prostě tak, že jako já ten film určitě se podívám ještě jednou, za mě úplně skvělý. Jako vím, že to je pomalý, na někoho to může být pomalý prostě tempo, já se vyžívám pomalý tempo, no, taky, takže mi to nevadí, taky. Je tam skvělý zvuk, skvělá hudba. Strašně to graduje tím koncem, je tam pár střihů, je tam pár takových zmatečných střihů, to musím uznat, jasně. Ale ty vole, já nejsem v branži, jako, buď se mi to líbí, nebo ne, jako, možná by to šlo dělat jinak, ale jak, já nevím jak, jo, jinak, mně se to takhle líbilo, jo, takže za mě doporučuji, podívejte se na The Stranger na Netflixu. Neznámý český, neznámý, můžeme ano. říct. Dejte si to. Tak jo. A máme poslední film? Poslední film, který jsme chtěli zmínit, tak... Ty, Pavli, promiň, já si dám ještě teda vlastně pivo. Ale ve skutečnosti tady není teď to pivo. Mám ho tady. Ty máš ještě? Jo, já jsem si první myslel, že vyplakneme sklínku, ale asi ne. To ne. To už dokončíme. Tohle je ten Harris a tohle je Egerton. A takhle do sebe zapadají. Takhle se spojili a pak se takhle odpojili. Hele, Miri, tak poslední film, který jsme vybrali, jo. Ty jsi ho vybral schválně. Já jsem ten film mě jako zaujal. Je to pecka, která se nachází taky na Netflixu. Jo. A je to film Rituál. Ano. Bacha na to, radši bych napsal, pokud si ho budete vyhledávat, tak The Ritual, protože je to, těch rituálů jako filmu je hodně. A je to tuším
film, který se odehrává ve Švédsku. Ano, ne, ne, je to tak. Je to tak. Mm-hmm. A je to skupinka 4 kamarádů, kteří se vydávají na cestu kvůli tomu, že předtím se něco stalo. Mm-hmm. Na začátku filmu jim za určitých okolností zemře jejich blízký přítel. Mm-hmm. A oni se vlastně vydávají na cestu na nějakou poctu mu, ano, do toho Švédska, kde bohužel se začnou dít velmi temné a špatné věci. Hodně špatné věci. This place is a good man. The best of us. You know they have walking trails in England. Look, we go southwest through here. We cut the journey in half. What, through the forest? Yeah, why not? Or is it really quiet in here? We shouldn't be here. So you hear that? No, I didn't hear anything. Come on. Last night. Look at this. Nothing has done that to you. You've done it to yourself. Why do you have to deny everything because I say? Because I do not value your judgment. What the fuck is that? Fuck you now! We don't know where we are! Je to takový novodobý Blair Witch, akorát nenatáčený tou kamerkou. Ano, je to zase umělecký je to docela. Stylu, možná to připomíná ten les. Možná ta parta prostě, že tam je. Proč jsme ho vybrali asi proto, protože to je natočený skvělý film. A skvělá Netflixovina, jako myslím si, že kdyby takovéhle horory Netflix vytvářel, tak... No, on ale myslím, tuším, není původně Netflixový, on je jako natočený, jenom že se tam jako přidal. Jo, jo, takhle. Že si ho vzali, ale není to jako, je to... Ale kdyby se takovéhle horory natáčely na Netflix, tak jsme není s tím problém, asi spokojení. Není problém, není problém, určitě. Zase do jisté míry se tam ukazuje nějaký okultismus, nebo hodně prostě... Hodně to máme rádi. Věci, které se dějou z nějakého nepochopitelného důvodu. Přesně tak. Jakmile ti kluci, kteří jdou nějakou tu pouť za svého kamaráda, narazí na nějaký jako dům, tak tam se začnou dít divné věci, ač takový, jako, zdá se, jakoby, vlastně, že jsou svetovaní, nebo že se tam jako dostali nějaký drogy. A hrajou to skvěle. No a vlastně potom je to takový dost tajemný a má to fakt hodně atmosféru toho lesa, která je dostává jako blíž a jako Oni si zvolí tu zkrátku, to jsi mi říkal. Ano, a jak to bylo? Já už nevím, přišlo mi to takové, řekni. Myslím, že to bylo jako kdyby zkrátka byla cesta, tak se jmenuje cesta, tak to se mi to přijde jako blbost, ale jako ale asi tak, to tak Svatěho, ty to chápeš, ne? Kdyby zkrátka byla cesta, tak se jí říká cesta. Ale tak ty vole, je zkrátka, tak jdu zkrátkou, ne? Jako prostě, oni si vyberou zkrátku, víš, v tom filmu. A to jim přijde osudné potom, jako, ale... Ale kdyby zkrátka byla cesta, tak se jí říká cesta, ne? Tak se to bude jmenovat cesta a půjdou stejně tou cestou, kde se to stane, kde se to posere. Tak já nevím, jako, co to ne, bude. Ne, tak ale to je logické, pane. Jakože přijdu a bude tam... Tak buď můžete jít tady cestou. No ale cesta je označená v mapách. Cestou. Zkrátka ne, tu si vymyslíš. A jo, takhle. Oni šli neoznačenou cestou. Kdyby zkrátka byla cesta, tak se jí říká cesta. To je logicky. Takže nechoďte neoznačeným cestou. Nechoďte zkrátkou. Nechoďte zkrátkou. Ale jak víš dopředu, jestli je to zkrátka nebo cesta? Tak to si vymyslíš, když vidíš na té mapě. Ty Svaťo, já si myslím, že jako... To tam někde bylo napsané, ne? Ale jako... To řekl jeden z nich. Jo, takhle, on to tam řekl v tom filmu. Ano. Vlastně. Ano, ano. A tak on byl už možná mimo. Každopádně je tam skvěle udělaná ta atmosféra z neznámého. Opět. Prostě je to zrovna film, kde to není vidět. Už to takhle bylo v nějakém filmu. Třeba Monstrum film. O tom se třeba někdy budem povídat. No. Takže to vyvolává takové prostě ten strach. Okultní věci, zase opět to funguje určitě. Nádherně, paroží. Zase to Skandinávie, která má takovou sílu jakoby i pro nás celkově vnímat to jako něco zajímavého. Oni využili jako té Skandinávie, ale natáčelo se to v Rumunsku, jsem zjistil. Jo. Tak říkám, je to nízkorozpočtový film, nemohli si vědět, jak Aster jako do Švédska natáče Slunovrat, tak mě to nevadí. Je to natočené skvěle, možná pravděpodobně už ten Borec nic takové nenatočí, ale tohle si zvolili dobře. Mně se to líbilo, jo, doporučuji, kdo má rád horory tady v tomhle. A určitě na Netflixu jednoduše si pustit a strávit tím jako hezký čas. Jo, jako hezký, jako odpálí tě to si myslím. Umí to udělat fakt jako
hodně tísnivou, jako tíživou atmosféru. Jako. No a mě ještě napadá, myslím si, že tohle jsme rozebrali jako pěkně. A poslední taková tečka, která mě napadla, jestli ještě neříct děsivé dědictví, Mirku. Necháme si to až na příště? No, jako... Já bych se o něm rozpovídal, ale nechal bych to až na příště. Nechme to na příště. Já mám na tebe poslední kvízovou otázku. A ta otázka zní... Ty jsi připravil nějakou... Já jsem si pro tebe připravil soutěž. To jsi mi neřekl, že budeme nějak soutěžit, ale... No ale je to opravdu soutěž. Že bychom ty... to do toho podcastu nebo vidcastu jako zařadili vždycky, že si takhle vybereme nějakou soutěž, jako? Já jsem to prostě vymyslel, napadlo mě to, že ti to chci udělat. To super, teda. A napadlo mě dát ti tu soutěž. Musíš poznat tu hlášku, která zazněla z jedno... V jednom z tohohle filmu, který jsme tady dneska rozebírali. Takže měli jsme tady nějaký film, jsme rozebírali. Asi 9 nebo 10 filmů. Ty už řekneš nebo co se? Já ji řeknu. Já ji zkusím i napodobit trošičku. A já musím uhodnout stereo toho filmu? Ano, z těch našich výběrů. Pokud to neuhodneš, tak budeš muset provést těžký úkol. Těžký úkol? Ano. Půjdu s krátkou. Ne, půjdeš kruhem, kamaráde. No, tak to ale... Půjdeš kruhem. Tak, budeš muset projít kruhem. To jsem zvědavý teda. Kruh to je samozřejmě velmi známý horor, že jo? Počkej, nebude to z kruhu ta hláška. Ne, to jsme neprobírali. Ne. No, ne. Tak, to... tak já začnu, jo? Co ode mě chceš? Co mi můžeš dát? Chtěla bys zase ochutnat máslo? Mít krásné šaty? Čarodějnice! Výborně. Za to na mě se nepřijde. Máš jeden bod. Máš jeden bod. A to jsem to ale mám ještě takem. dvě další otázky. Říkal jsem otázky. Aha, tak já jsem... Tak ty vole, ne, já jsem si dal... Máme tři to otázky. To jo, jako ne. No počkej. Tak a ještě mám dvě otázky a když odpovíš jakože teď správně, tak už vyhrál. Dobře. Takže myslím, pojďme na to. To jako nemůžu vyhrát v tom případě. To můžu, ne, když teď odpovíš... Když teď odpovíš, tak zvíhrál. Jsem na ostrově, ale nemůžu utéct. Ne. Druhá otázka. Takže, hláška. Jaký je tvůj nejmilejší horor? A musíš říct název toho hororu. Počkej. To zaznělo v nějakém filmu? Ano, se mě to ptáš. Zaznělo jo, v nějakém jo. filmu. To jak je tvůj nejoblíbenější horor? Ano. To bylo řečeno v nějakém filmu, co jsme tady probírali? Ne, to ne, to už není, to no, už není na tohle. Jako, promiň, já jsem to špatně uvedl. Ano, to... měním pravidla, protože chci, abys to musel udělat ten úkol. Dobře, takže tohle zaznělo v nějakém hororu. Hororu, který tak je jako, velmi známý. To je připravené takhle, abych ten úkol splnil, to nemůžu... Ne, vědět. Ne, tenhle horor zná každý a je to opravdu kultovina. Jaký máš nejoblíbenější horor, se někdo zeptá. Jaký je tvůj nejmilejší horor? Nejmilejší? To? To je to nejde, film z roku 1996, dám ti ještě jeden ty smaťo, to, on si vybral nějaký film z roku 96, řekne tady tuhle stuhlášku, já to mám vědět. Ano, vole, to je nejznámější horor, který kdy vzniknul. Jo, počkej, to jsou indicie už, ale nejznámější horor, který kdy vzniknul v roku 96, jak je tvůj nejznámější horor, se tam řekne, ty starší horor, ježišmarja, nevím, ale... Tak je to Vřískot. Jo, tak to jsem ale nevím. Takže jedna a rozhodující otázka, jo. která rozhodne o tvém úkolu. Ale Vřískot jsem neviděl, podle mě celý. Pojďme na to. Rád bych si s váma povídal déle, ale mám na večeři jednoho starého přítele. Ježišmarja, to mi něco říká. Nějaká indicie bude? Je to film z roku 1991. A je to hororový snímek, který je... asi nejkultovnější všech dob. Ještě jednou. Rád bych si s váma povídal déle, ale mám na večeři jednoho starého přítele. Jo, počkej, to bude něco s kanibalismem, vole. Mám na večeři starého přítele. Ježišmarja. Ale jaký to může být film? Já bych řekl sedmičku, ale to byl... Ne, to není horor. Je to opravdu hororový snímek. Zkus vystřelit aspoň jeden název, protože jinak budeš muset plnit úkol, který ti nepřeju. Mám na večeři starého přítele. Mlčení hňátek. Je to? Vyhrnul se s tom. Mlčení hňátek. Gratuluju. Já jsem totiž jako mě tam probíhal ten kanibalismus, jako jo. Ano. A můžu vidět, co byl ten úkol?
Ten úkol byl, já ti to donesu předvést. Jo, jo, ty jsi měl, já jsem říkal, projít kruhem. Já jsem tady speciálně připravil jednu věc. Cože? Pneumatika, kterou by ses musel protáhnout. Jo, tak to škoda, jsem neuhodl. Jo, ale musel bys se protáhnout a nevím, jestli by ses tam vlezl. Ale tohle byl ten úkol, jo. Bohužel. Padnul mi, máš příští sázku na to, abys mohl vytvořit úkol pro mě. Takže příště dávám taky takové otázky. Ano, příště dáváš otázky. Tady... Vybr si nějaký film z roku 1976, z italský nějaký. Ale toto byly známé filmy, které... Ne, kecám, nebylo to jako, tak těžké. Nebylo to tak těžké. Ale taky si to připravím teda. Dobře. Máte to v pohodě. Takže tím pádem to ukončujeme, doufáme, my můžeme jenom teď už doufat, že až mi to dáme ven a tak, že se to lidem bude líbit. Rozhodně. Že budou rádi, že budou chtít, tak pokračujeme dále. Ano. Že budete chtít, aby jsme natáčeli tohleto dál, protože si myslím, že dneska jsme na poprvé takhle a musím jenom poděkovat hlavně určitě Svatopulkovi, Pročákovi, tady našemu věrnému kamarádovi. Hlavnímu režisérovi, který to vymyslel tady techniku, donesl, celé se tady o to stará. To nemůžete teď vidět, co všechno on dělá, ale já to tady vidím, co všechno tady musí dělat. No. Takže když budeme mít tu zpětnou vazbu od vás a budete reagovat, budete určitě komentovat. Ano. Nebojte se, sdílet, nebojte se. Sdílet. Budete to sdílet hlavně a nebudete se bát to komentovat, říkat i svoje poznatky. Až se třeba na ten film podíváte, tak nám napíšete komentář. No. Viděla jsem Nene a Mirku měl si pravdu. Nebylo to, jak říkali Kropáčkovi. Já jsem nechtěl říkat Kropáčky. Kroplongovi. Kroplongovi. Nebylo to, jak říkali, bylo to vynikající. A ten šimpanz. Nebojte se to psát, nebojte se říct, viděl jsem Rituál, hoši, super práce, skvělý. Nebojte se nás motivovat, popohnat, protože to je to jediné, na čem záleží, ta motivace, popohání dál a my potom jsme schopni znova tady zajistit tuhletu techniku, znova v mikrovlnce udělat tady tenhle ten skvělý popcorn a natočit další díl, ve kterém se budeme věnovat dalším skvělým filmům, které nebudou jenom horory. Přesně tak, budeme se věnovat i dalším kategoriím. Klidně nám i do komentářů napište, jaké kategorie byste měli zájem, aby jsme přesně natočili. Může to být komedie, dramata, sci-fi. Co budete chtít? Sci-fi. Já mám hlavně ráda beletrý a sci-fi. To je kolotoč, vole. Takže nebojte se i mě... sci-fi. Nebojte se i animáky, můžeme tady rozebrat i Zootropolis třeba. Jo? Seriály, které jsou na HBO, všeobecně. Všude, co vás napadne a dávejte nám to vědět. Co jste třeba toto viděli, co vás bavilo a chcete, aby jsme to my přednesli ostatním, kteří by se na to měli podívat. My to rozebereme, načtem si to, nadíváme. A pamatujte na jednu věc, my nejsme žádní filmoví kritici, my nemáme vystudované školy, nevíme, jak funguje kamera, to ví tady Sváťa. A my se jenom bavíme o tom, co nás baví, je co to nás tak zajímá, co máme rádi, co u toho si dáme dobrý popcorn a samozřejmě dobré víno a tak dále. A pokecáme. Prostě ano, budeme rádi, když se zase uvidíme. Těšíme se na vás, při dalším dílu dávejte sdílení a... Jo, a ještě jim řekneme, no, to uvidí, zakládáme Instagramový profil, kde budeme házet jeden příspěvek, kde bude 10 tady těch filmů, budou tam popisky, budeme mít YouTube kanál v tom případě, kdy bude tohle video. A díky Svaťovi samozřejmě. Díky Svaťovi samozřejmě, který to zedituje, udělá to tam. A budete tam mít, a dáme to asi jako podcast, i jako na zvuk, Spotify. A můžete poslouchat i jízdě vlakem, autobusem, v autě. Ať vás naladíme na to, když přijdete domů a budete si chtít pustit kvalitní film. Jirko, mám tady teď perfektní tip, podíváme se na Nene. Který jsem slyšel od kluků z popcornu. Takže popcornu. Z kluků od popcornu. Jsem se ještě dneska nedal ani ne, popcornu. Ne, to tady žijeme. Dám si aspoň jeden popcorn, aspoň když už to teda já. Teď máme solenej, tak můžeme mít příště třeba máslovej. Jak máš rád? Já jsem nevěděl, co máš rád za klasiku. Já jsem chtěl šunka sýr. Dáme máslo klidně příště, nebo šunku sýr a jsou tvarůžkové. Tak to dokonce. A to bude podle filmu. Teď si říkal to s tím máslem, že? Mm-hmm. Ten úkol? Ano. Tu otázku, tak můžeme příště máslovi. Takže děkujeme moc za pozornost. Mějte se krásně. Užívejte si horory, thrillery, drama. Dávejte užívejte filmy. Užívejte si hlavně filmy. Filmy si dávejte, oceňujte je, milujte je. Nedívejte se jenom na ten film jenom takhle ploše. Dívejte se na něho, na kamerku, na zvuk, všechno to vnímejte. A my se vidíme příště, u příštího
popcornu.